Jsme s vámi na souši. Jsme s vámi na moři. Jsme s vámi ve vzduchu. Jsme s vámi pod zemí. Jsme ve městech. Jsme na venkově. Jsme tam, kde se tvoří budoucnost. Podporujeme vás ve vaší práci. Podporujeme vás ve vašich zálibách. Můžete se na nás spolehnout i v těžkých chvílích. Vytváříme vzpomínky plné štěstí. Jsme s vámi v těch nejdůležitějších okamžicích. Pečujeme o vaše zdraví. Pečujeme o vaši bezpečnost. Protože někdy to, co je skryté, někdy to, co je v druhém plánu, někdy to, co je v pozadí, hraje klíčovou roli. Tubes International, hadice a spojky pro průmysl.